Toto je naše akumulátorová hydraulická pumpa Milwaukee M18 Force Logic HUP700, která je schopná dodávat maximální tlak 700 barů. Toto výkonné zařízení je zkonstruováno tak, aby si poradilo s největšími a nejnáročnějšími aplikacemi v oblasti nadzemních i podzemních inženýrských sítí. Disponuje spojkou podle průmyslového standardu Zane 115, které je kompatibilní se všemi běžnými krimpovacími a řezacími hlavami pro tlak 700 barů. Snadno přístupný akumulátor je bezpečně uložen ve vlastním utěsněném prostoru. Jelikož má pumpa třídu ochrany IP54, elektronika je za všech povětrnostních podmínek i v drsném prostředí chráněna před vodou a prachem. Hydraulická pumpa Milwaukee je vybavena rukojetí, která umožňuje snadnou přepravu na pracoviště i zpět. Dalším prvkem je drážka pro karabinu, za kterou je možné zařízení vyzvednout při práci ve výškách. Nabízíme také závěs s ocelovým rámem pro snadné připevnění k pracovnímu koši na montážní plošině. Rychlospojka umožňuje připojit jakoukoliv hlavu během několika sekund, přičemž možnost natočení k místu práce v rozsahu 180 stupňů se postará o optimální přístup. Pumpa se ovládá pomocí odnímatelného dálkového ovladače se dvěma základními funkcemi. Tlačítkem 1 se zvyšuje tlak, přičemž ukončení cyklu při dosažení plného tlaku potvrzuje zelená kontrolka LED. Tlačítko 2 pak tlak znovu uvolní. Během obsluhy může být dálkový ovladač usazen přímo v pumpě. V případě potřeby je ale možné ho vytáhnout až na vzdálenost 1,5 metru. Přínosem tohoto řešení je vyšší pohodlí v případě, že budete pumpu používat jako stabilní zdroj energie a budete přemísťovat pouze pracovní hlavu a dálkový ovladač. Pro situace, které vyžadují větší odstup od pumpy, například při práci v revizních otvorech nebo ve výkopech, jsou k dispozici přídavné kabely, jimiž lze prodloužit dosah ovladače až na 7,2 metru. Údaje o každém provedeném krimpování se ukládají do paměti a získaná data je možné si prohlížet v naší aplikaci OneKey. V návaznosti na to je možné vytisknout profesionální sestavu s veškerými podrobnostmi. Funkce tvorby sestav na bázi cloudové platformy OneKey přináší flexibilní možnost kontroly výkonu nářadí bez nutnosti ho stahovat ze stavby. S průtokem 2 litry za minutu bez zatížení a 0,4 litru za minutu při plné zátěži je Milwaukee HUP700 nejvýkonnější a nejrychlejší akumulátorovou pumpou, která je dnes na trhu k dispozici. Děkuji vám za pozornost.